Takže zasloužíš si samé jedničky, já ti blahopřeju. A tady je tvé první vysvědčení. A tady předáš vysvědčení také svým rodičům, protože vy jste část roku nebo část pololetí byli doma, museli jste se učit jenom přes počítač online. A i vaši rodiče si zaslouží malé vysvědčení, že vám věnovali svůj čas a že vás toho mnoho naučili. Takže Kuby, tvoje první vysvědčení, paní asistentka ti přidala dáreček. Základní školu v Lohovci jsme navštívili v den slavnostního předávání pololetního vysvědčení. Ve zdejších prostorách se ovšem nacházeli jen žáci první a druhé třídy. Popovídali jsme si s ředitelkou Hanou Sítkovou o tom, jak zde prožívali období ovlivněné pandemií COVID-19. Ta nám také prozradila, jak místní pedagogický sbor vnímal úplné uzavření školy a přechod na formu distančního vzdělávání. Vzpomínám si na březen loňského roku, kdy nám volali někteří rodiče, že nás teda zavírají a my jsme vlastně žádnou oficiální zprávu ještě z ministerstva neměli. Přesto si myslím, že jsme velice rychle zareagovali, přešli na distanční způsob výuky a také na online výuku. V těch začátcích to byla platforma Jitsi, hledali jsme takovou nějakou jednoduchou a srozumitelnou platformu pro žáky prvního stupně. No a potom v té druhé vlně na podzim jsme jaksi zkoumali nějaké kvalitnější řešení, efektivnější a přešli jsme na platformu Zoom. Takže si myslím, že žáci ušli kus cesty, že se opravdu hodně zdokonalili tady v těch moderních technologiích a že už ta online výuka probíhá opravdu efektivně. Tato nová platforma nabízí spoustu možností i na prezentaci videí, i takových složitějších, náročnějších výukových programů. Pětitřídní škola v Lohovci má malý kolektiv pedagogů, který se vždy na všem domluví. Používáme stejnou platformu k online výuce, stejně tak je to i se zadáváním domácích úkolů na to týdenní období a ke komunikaci s rodiči používáme našeho elektronického školského systému EduKit. Paní ředitelko, jak náročná je online výuka na vybavení? Aby bylo distanční vzdělávání efektivní, tady je potřeba, aby každý žák a pedagog měl svůj počítač či notebook. Ze strany našich pedagogů bylo pokrytí 100%, ale v některých rodinách s více dětmi a online zaměstnanými rodiči jsme zaznamenali nedostatek, proto jsme žákům nabídli naše školní tablety a tady této možnosti využilo tak 10% žáků. Dostatek personálu nebyl ve zdejší škole problém. A tak se po celou dobu všichni třídní učitelé mohli svým žákům plně věnovat. Dokázali jsme zcela pokrýt provoz školy a organizaci výuky. Třídy jsme nemuseli dělit na skupiny, protože průměrný počet žáků v naší škole je nízký, je nižší než ve velkých městských školách, což vnímáme jako velkou výhodu. Máme také prostorné učebny, kde vlastně může sedět každý žák sám ve své lavici s dostatečnými rozestupy. Myslím si, že školy takového typu, jako je ta naše, by zvládly prezenční výuku nejenom ve třídách prvního a druhého ročníku, ale i v těch dalších třídách prvního stupně. V čem jsme měli problémy, to bylo oddělení školní družiny. Tady jsme byli nuceni rozšířit provoz a zřídit ještě druhé oddělení. Posílili jsme také dohled žáků při školním stravování a k tomu jsme využili školních asistentek a asistentky pedagoga. Rok 2020 ovšem nebyl náročný jen pro děti a pedagogy, ale také pro rodiče žáků. Byli nuceni vyzkoušet si novou roli, roli učitelů, zvládat svoji domácnost a ještě i své zaměstnání. Mnozí získali jiný pohled na práci učitelů a často paní učitelky slyšeli z jejich úst slova uznání. Myslím si, že se zlepšila komunikace mezi učiteli a rodiči, kteří si bezesporu zaslouží naše velké poděkování a uznání. Proto jsme také dnes při vydávání vysvědčení vydali žákům také jedno speciální pro jejich rodiče jako poděkování za to, jak celou situaci zvládli. A jak řešíte absenci sportu a tělesné výchovy? Klasická tělesná výchova žákům chybí, proto se snažíme zařazovat často vycházky, tělovýchovné chvilky v hodinách, relaxaci na koberci a využíváme také prostor školního dvora, kam chodíme o přestávkách. Jaké jste vypozorovali klady a naopak zápory online výuky a jaké budou dopady na jednotlivé žáky? Dopady tohoto mimořádného opatření pro jednotlivé žáky jsou nerovnoměrné. Některým žákům vyhovuje učení z domova, výhodou je domácí prostředí, to, že nemusí tak brzy vstávat,
individuální tempo výuky, ale myslím si, že ne všichni tady ti malí jsou schopni pracovat samostatně a také, že jsou k tomu dostatečně motivováni. Tady je potřeba, aby opravdu zasáhli nebo velmi pomáhali jejich rodiče. A také je potřeba pravidelná online výuka, kde se s žáky spojujeme, kde ta třída pracuje vlastně společně a kde vysvětlujeme a procvičujeme učivo. Důležitým faktorem je však vlastně technika. A tady vlastně ne každý žák má doma dobré připojení k internetu a ze zkušeností víme, že technika není vždy stoprocentní a často třeba i selhává, takže tady v tomto vidíme trošku problém. Jako pozitivní já vnímám zvýšení míry digitalizace vzdělávání, což samozřejmě můžeme v budoucnosti využít, ale stále vítězí prezenční výuka, na kterou se žáci těší. Co slyšíme z jejich úst, tak mnoha žákům chybí každodenní setkávání ve třídách se svými kamarády a už se opravdu těší zase na návrat do školních lavic. Pandemie a nepřítomnost dětí ve školních lavicích umožnily nejrůznější práce k vylepšení školního prostředí. Během této doby jsme využili toho, že škola je prázdná, proto jsme vylepšili interiéry, na chodby jsme instalovali polepy na schody, vymalovali některé místnosti, posílili jsme Wi-Fi síť v celé budově, aby internetové připojení bylo kvalitnější. No a v letních měsících jsme také vlastně provedli generální výměnu vytápění v celé budově. Jak byste v této nestandardní době zhodnotila spolupráci s obcí? Spolupráce s naším zřizovatelem je na velmi dobré úrovni. Pán starosta vlastně je v pozici nejenom jako za zřizovatele, ale je také rodičem, má tady v naší škole již dvě svoje děti. Takže musím říci, že hned v začátku tady té náročné doby covidové nám pomohl s realizací online výuky. Vzpomínám si na ten den, kdy jsme na obecním úřadě zakládali první učebny k online výuce, aby vše fungovalo a aby žáci se mohli připojovat. A taky si vzpomínám na to nadšení žáků, když se zase po těch dvou týdnech poprvé viděli se svými spolužáky, aspoň na té obrazovce. Takže pan starosta se opravdu velmi stará, má zájem na tom, aby škola fungovala, aby, přestože je to více než stoletá budova, aby byla dobře vybavena a hodně nám s tím pomáhá. Takže dobré ráno, dobrý den, tak už tady zase jsem. Budem naši jíst, stát, počítat a kreslit a pěkně se smát. Práce se nám bude dařit, protože se budeme snažit. Postavte se.